Tánko. Natáce se to nelíbí. Ahoj, ahoj, ahoj. Ale už se teďka dívá na dědu. No co pak? Jo. No. A možná toho dudlíka. Natálku dáme dudlíka. Teďka nás natáčí. Tatínek natáčí. Je s dudlíkem, Natálka s dudlíkem. Nechci. Ale asi je. Není tam rum. Ani rum, ani med, jestli jim dávala furt med. To prý zakázaný. Ale co rádi, že nepili makovice. Však furt hřvali. Vývar z Makovic. Využívání, to je hrozný. Jsem byla jak troska. Užvaní. Strašně, oba dva strašně řvali. Furt. Šklibáci. Tak bodej, to dětko musíš občas přebalit, aby neřval. No, Hlavně, občas. jak to děláš, tato. Řekni, Já tato, to dohlížím. tato ty kecá. Zas by měl být ještě užvanější než Aleš. Když byl malý. Je, natáčí ten tatínek. Tady se můžete podívat, jak natáčím. Já no, to víš, bez té brýly toho vidím hodně. Aha. Tak se smějem, Vidíš, jak Natálko, jsi do tam? toho. To bys měl Pěkně. vytáhnout dudlíka. Jo, no, nechci vůbec zkusit. Ne. Se najedla, tak asi bude spinkat. Tak. Ať jsme bez dudlíka. Pravda, že? Dá si Kopl dáme na člověka. dědečka. Kam ty vlezeš? Je. Tak nenatáčí kuchyni. Jdu na to občerstvení. Já víš, tam to je. Mluvá se, já to. Ale máte ručničky stejné.